Ahoj, zdravím vás, jsem tu v Jílovém u Prahy a jdeme se podívat na nemovitost, kterou bychom chtěli zrekonstruovat a rozdělit na 3 bytové jednotky. Tak jdeme na to. Pojďte na to se podívat s námi. Přístupová cesta. To by potřebovala taky trošku asi opravit, že? Začne nám svítit sluníčko, dá se sem prej vlíst, tady je brána. A tady je jasná jako drenáž, no. To jsem se bál, ale že neudělali. Místo? To by šlo fotil, no. A kdyby se to obložilo kamenem? To jsem udělal fasáda, asi žádný kámen. Drahej. A nebo to? No ale na spodek, víš? Budu dělat jo. Sokel, anebo spravit jako ne, hodil na tu na omítku, ale on pověděl, že nespravit si, bavíš takový výčinový. Jo, oni to nahodili a je vybouleno. Oho, zase tak hrozný to není. Tady ten roh je na hovno, no. Tohle není vloupání, tohle je domluvený s makléřem. Ale je to tady takhle no, tak my to se narovnáme, tak jdem. A on tady další. Vidím. Dobrý, vole. To krásný, tady dlouho nikdo nebyl, vole. No a sem by se měli vejít. Wow. No tak to je brutál. Já tam vím, to jsem koukal na těch fotkách, to mě taky dost. Tady jsou odpady, dobrý. Tam mám dělat aspoň tu kolejnici nebo něco, nejen dámy. To je o vzduchu. To je hustý, no. Jaká je to váha na té strechy? Brutál. A tady je to popraskaný, žádný to překlad. To ten nedal žádný překlad. Nic tam není. Ty debile, ty úplně brutál. Utrhlý. Asi nebude jenom půl mega na práci. To je všude, ty vole. Ty je komplet celý utrhaný ten barák. No? Proto je celý vrch po dvě pány. To je tak celá pozemku tady, ty vole. Bohužel nemám místa na kartě. A tady jsou schody nahoru, vole, jak se můžem podívat. A všude jsou ty překlady. Tady nejsou vůbec překlady, ty vole, nikde. To prosím, no. To je celý hajzl. No spodek je úplně píčí. Tam musí přijít statik a udělat na to statik. A tady je to docela suchý. Jo, ale když podívej se. A tohle je ono, no. Napíchneš cílu, vole. Ty díry. Tak ty. Tady to prostě upadá celý ten roh, tak jde prostě do hajzlu. To je hustýno. Wow! Jako dá se s tím pracovat, ale bude to hrozně drahý. Asi raz to lidí řekl, že když postavil nový barák, že by to vyšlo hraně. To asi pravděpodobně. To je nevím, ale betonový schody. Jo. Jsem dlouho chcel. Ty vole, neudělal i tom golou stěnu, aby nebylo vidět, jak se to propadá.
To je vtý, no. A tohle je co? A jak to bylo dělaný? To je brutál. Tak já skočím nějaký schod rovno tady. Dost na schod. Jo, chci si rozjít znovu? Jo. Jdem nahoru. Tam to bude nejzajímavější. A tady je to v hajzlu. Ty vole, tady jsou schody. A nedali tam folii, že jo? To jsem se bál, vole. Se musí celý rozebrat a vyzvednout, nazvednout. Takže tady je to na kompletku, to je tak na dva roky práce. A nebo, vole, hodně lidí. Tak tady se bavíme o extrémní slevě. Tady musíš hodit celou škrybu. To musíš jenom sundat. Tady není, proč jsem nedali folii? Jako ten materiál je dobrý, no. Ten je v pohodě. A tady, vole, jsou udělaný ty... Vlastně, každá druhá je cena. Tady jsou udělaný věnce, ale nevíš, vole, jak to dělali. To je brutál, no. Pozor, tam nejsou schody. To je jaký ruplej, ten barák. Tak do tohohle se mi asi úplně nechce, kamaráde. Co? Tohle to asi neřešilo. No protože... No jasně. Proč neudělali... Oni to udělali nějaký absolutní amatér. Nedali tam folii. No, oni to udělali předzané na měs a nejvýchlejc. Na prodej. Aby splátali, vole, aby prostě to toho nechcelo, nerozdivovalo se to ještě víc. No a tady máš strop, vole, a ten je úplně... To je velkomín, no. Tady nevíš, vole, kde se propadneš, vole. Tady velkomín. No. A to vidíš, vole, se úplně nechce tam s těma svýma 100 kilama. Nikdy nepropadneš. No. No, to je úplně kompletka. Tady by nezůstalo nic. Spodní oborový stěny, ty vole, všechno rozebrat a... Tak to nevím, no. Tohle to bych asi... Jako poloha dobrý, ale ty vole, jinak. Tohle to opravování. Když tam přijdeš, zbůraš to do kopky všechno, vole, a začne vyvozit, začne stávat na nohu. Jo, určitě, že tady, vole, demolice bude stát třeba mega. To je hustý. Toto je, ty vole. Tak to jim říct stropy, všechno. Vím, proč je to tak levný. Ha, děsí mě to. Já nevím, ty vole, tohle je to vtipný, vole, jako že ti tady udělá i tangovou příčku, vole, a zatím se ta stěna, vole, zatím ta stěna zdrhá někam do hajzlu, že? No, A výhled je dobrý, no. Potom ani potom. Ještě nám svítí sluníčko. Tady musel být protilukový okna. No nevím, ty vole, to asi nechceš dělat. Na tom bychom se asi spálili, ty vole. To je tak za další. Ještě tady máš hrozně blízko toho tu další stavbu, takže ty vole, příště to všechno bourá pomalinku. Ale každá stěna je, tady nemáš pravý úhol. Prejde si jednu místnost a nenajdeš jednu věc, aby byla v pravom úhle. Vlastně. A tady vidíš, to je ten jejich, vole, tohle to tady drží, tady tento železo drží ten barák pohromadě. A tady na druhé straně taky. Takže tady jediná možnost je vybourat, sundat střechu, vybourat stropy kompletně a opravit obvodové stěny nějakým monolitem betonovým, udělat bednění. Vypaskaný, oni to akorát tady to pozavírali, aby to nebylo vidno. Tady tohle, ten barák utíkal od sebe. Bylo fakt nejlepší, jen na to zbůrat, bylo na dotyk prvních, ale takže jsem začal na no.
No jasně, v podstatě začíte novou. Jako dalo by se to nechat celý pryč, hořejšek. A ono ty oborový stěny, když je, mě to budeš dělat půl roku. Ale koukej, máš všechno pičí. A tohle hlavně, to je výstuž. To je nevyrovnáš některý, protože tam se tady vidí. Tam je to praskný celý zase. To praská furt, koukej. Oni to opravili, tak ono to prasklo znova. Takže to hejbe. No. Jasně. Tak krásně vidět, že ten barák zdrhá. Je to hustý. No, tak jo, no, tak to asi ne, no. Každý, kdo tu byl a trochu ví, tak utek. No tam by se mistři prostoru možná spálili, vole. Skladba stři. A jako jinak je to hezký, no, akorát malinký důvodu, vole. No, ale... Jako poloha dobrá, no, ty výhledy, vole. Co? No. To je, tak... Tohle se nedá udělat, to číslo, co jsem tam napsal. Big fail. Jo, tak to fotek nepoznáš. Jasně. Je nula překladů, ty vole. Tady něco, no. Tady jedině, kdyby se dalo zachránit ten spodek, že tady to prostě odjíždí. To bych musel celý odkopat na obou stranách. A už to nejde. Tohle je v hajzlu prostě. Tohle je ono, no. Tady to celý prostě jde do piči. Tady se vyplaskují taky. No. To nevím, no. Tady není základová deska žádná. Nic, no, to je na hulváta postavení. Tak bylo by se. No, tak to dělalo. No, říkám, že černá kuchyň, vole. Tady to pak vyjebali cihlova, nebo dali na to krámy a vybuchali to deskami, to bylo celý. A jsem, vole, nevím, jestli se dají dát, vole, to je brutál, že ta střecha mi taky, vole, díš. Odpočte vlevo, prej. Odpočte vlevo, ale ty prý. Jo, odpočte vlevo. Tak jo, no, tak to ne, no. Ten byl sice nadšený polohou. Tam je praský, tady je praský, tam je praský, víte, že všude, kde by to malo. Je taky... Tak jste to sami viděli, tohle asi úplně nechcete dělat. Nicméně... Je to brutál prostě, no, je to moc... Ty základy jsou úplně totálka roz... Na tom nic nepostavíš, to musíš pryč ze vším horním a... Vůbec. Takže se na tu cenu, o který se bavíme, to má cenu toho pozemku. Který ještě na hlavní, no, tak nevím... Kolik, no. Tady odhadovat nebudu. Můžete mi napsat do komentářů, kolik si myslíte, že tohle může stát. Já vám tam pak můžu dát klidně inzerát a můžete si to koupit, celý zbourat a postavit od základu znovu. My jsme to zvládli, ale zabilo by nás to na rok a půl. Jako náměstí je to tu hezký, no, tam ani potom. Ale ta stavba je v háji. Jdem zkusit restauraci u Dušku. Aha, to dáme, ne? No, takže co bychom s tím udělali, kdybychom do toho šli? Takže cena je někde okolo 3,6, takže bych ji snížil na 1,5 za pozemek, protože tam 1,5 bude stát jenom odstranění celé stavby, demontáž, je to v háji, nedá se tam nikde dostat pořádně, bourat si, nemůžete tam zajet, protože to chodíte na vedlejší barák, že se to musí rozebírat postupně. Když jsou tam základy, celý to sjíždí ten svák, ten barák pod tím taky sjíždí, je prasklý úplně na stejném bodě, takže tady evidentně řeší problém. Co ještě tě napadá? No, že tam zase od důvora, no to tak ta celá stěna, vlastně celý ten barák je. Asi potom hlavně každý no. Prostě no, takže oni to udělali tak, že udělali střechu bez folie, no. Moc nízko, takže se tam žádný byt udělat nedá.
že musel bys to zvednout. Celý zvednout. No, jasně. No, musí se to celý zvednout, musí se to rozebrat, ten materiál na té střeše, OK, dobrý, to je třeba 400 tisíc, 300, no, necelej. To byla jedna záchrana, aby tam přestalo. No, aby tam přestalo chce. No, přesně tak. A dali tam tu strechu, že to tam takže udělali, takže se lidé krání spojit dohromady. Takže no, tomhle by se... Ne. To začalo sadat zase, jak tam spravili tu střechu, to si viděl, musím tam pak dávat ty. To je další věc, když se podíváte tam na tu střechu, tak tam je nějaký 4 metry střechy podepřený jedním strouhnivělým trámem. Úplně what the fuck, jako to prostě... Můžu říct, že to bylo jako fakt brutalist. Takže asi ne, určitě no, my se tam spálili, schořeli a teda jdu na druhou se podívat nemovitost, ta je dál, levnější, ta bude ještě v brutálnějším stavu podle mě, tam chci. Tak uvidíme no. Tak jo, takže to je asi všechno a na tohle ani nebudu dělat vizualizaci, abych to připravoval, protože... No, ono by se, já to ještě proberu z kanceláří. No, no, tam jde o to, jestli by se dal ten pozemek prostě o 50% slavnit, jinak to, jenom, to má cenu jenom pozemku, ale ten pozemek není špatný, tam se prostě potřebuje dostat na základy, udělat prostě bez desku betonovou a to tam zase úplně neuděláš, protože tam máš ty kameny a to vyburá, ty kameny nejde. Co by se stalo s tím svahem celým, že tam silnice dost frekventovaná, jako nevím, je to fakt brutál. Je to všechno nalepený na sebe, brutál. Ještě se chci omluvit, že jsem dlouho nevydával videa, hledal jsem, co bude. Připravovali jsme dlouho tenhle ten content, kdy budeme jezdit na nemovitosti, budeme je zkoušet rozdělit na tři bytové jednotky a zaměřujeme se jenom na to. To je náš hlavní záměr. Dokonce i do Prahy, do Letňan bych na jednu nemovitost chtěl příští týden jet a zítra jedu teda ještě jednu na jednu nemovitost, ta je kousek odkladná, 30 minut od Prahy, taky v brutálním stavu, ale ten potenciál je tam tisíckrát větší, cena menší, lepší přístup, velký dvůr, možnost přístavby a tak dále. Takže zatím mějte a možná vám sem pár prostřihů. Vizualizace. Ne, nebudu dělat žádnou vizualizaci. Tak zatím čau.